Čau, já tě vítám u dalšího videa. Dneska to bude video polové době. S kým? Dobrý den. Jo, je to Jirka. A my dneska se podíváme na jednu hru. Ruleta štěstí. Neštěstí. Víte, aby to bylo, já to neznám tu hru, takže tam nepište, že jsem to ne, já že kolem... tu hru, já ji slyším poprvé a budu ji hrát poprvé. Tak a teď můžeš mluvit. Tak jo, tak jdu se to vrhnout. Tak jo, sice nás nevidíte, ale budete nás vidět, když budeme dělat, když budeme dělat splňovat ty challenge. A kdo chce začít s naší challenge, Jirko? Jirko. Juda! Tak začne. Já se podívám. Tak jo, počkej, já to musím roztočit. Počkej, já použím tohle. Použiješ dýni, jo? Co mi to vylosuje, doufám, že není nic hrozného. Proč ta kočka má od... Řekni pravdu. Ne, já zrovna musím říkat pravdu. Takže jdeme na challenge. O, jsem tu a já jdu plnit challenge, takže počkej, tak já dám si. Ano. Tak jo, jdeme plnit trest, musím říct pravdu. Aspoň jednu pravdu, takže jedna pravda, to nic, co vám můžu říct. Jsem youtuber. Tak už smažte tečku. Vážně, Dobrý, tak jo, roztoč si to. Mohu zmažit tu dýni. Co tě vylosuje? Možná to dám názdu. Hlavně nechci to stejné. Tečka. Yes, aspoň nemáš to, co se smí. Jsi žena nebo muž, takže jdem plnit trest. Máme plnit trest? Jirko, co tady tancuješ? Jo, tak jo, jdeš plnit tu challenge. Musíš dokázat, jestli jsi fakt muž nebo žena, tak nám to dokáž. Jako jak dokázat? Jakože nějaké důkazy říct, anebo to nějak ukázat, že jsi fakt muž. Běž tam spíš na tu druhou stranu, tam svítí mi slunko, no. Tak ukáž nám nějaké důkazy, abychom ti věřili, že jsi fakt muž. To jsem schválně tak udělal. Musíš nám něco říct pravdu, jakože co musou vědět mužové. Jo, protože, počkej, no? každá holka ví, že to, že si holky nikdy nehrajou s týma, s automa, že jo? No pravda, no tak no, to je pravda. No a já pojď. Jsem muž a hraju si s automa, bum, a to vám. Tak jo, jdem na to, jdem si roztačit svůj rodotu, jdem na to. Začnám já, mimochodem. Jo, prosím, já nechci nic roznout. Jo. Jsi Spider-Man. Nejbarva. Prosím. Yes! Co je tvoje nejoblíbenější? Tak jo, počkej. Tak jo, jsme tu. Jdeme na to. Challenge. Moje mě vyšlo, že je to moje nejbarva, takže jdeme na to. Moje nejbarva je zelená. Tak ale udělej dub správně. Okaže. Tak jo, Jirka jde na to, roztoč si ruletu. Prosím, něco dobrýho, ne to, co se mě předtím. To tam ještě zajímavého něco hard pro nás, tyhle to potom. You are a moon? Wow. Najdi si kámoše, prosím, ne. Pravdu, dobrý, tak pojď. Tak jo, řekni nám nějakou pravdu, to jsem už se měl já, ale to neva, každý má jinačí pravdy, že? Pravdu. No tak řekni. Pravdu. Dělej, tak se dívej do kamery, ne? Pravdu. Tamo tak říkej. Já jsem sem dojel na kole, no a když jsem na tom kole jel, tak jsem si zlomil ruku. A to bylo, pravda. Tak jo, jdem na to a doufám, že nebudu mít něco těžkého, jdem na to. Co to bylo? Kámo, škoda, že to nebylo zrovna na kameře. To už jsi měl. Já musím točit znova, promiň Jirko, ale nevadí. Tak jdem na to. No, tak počkej, no dobrý, jdem na to. No, tak to by bylo. Promiňte lidi, ale Paťa měl jednu stejnou věc, takže mám teď musím něco jiného. Tak. Jak se bys měl jíst? Tečka. Jsi já! Tak potom. Jsi žena nebo? Tak jo, budem plnit můj challenge, jestli jsem žena nebo muž, tak pojď za mnou, pojď. We are, we are, Mateo. Tak to, dávám důkaz. Muž, ale umí se auto, tak ho předveď. Kluci, vy víte, že kluci, když jsou malí, hrajou si zračka. To bylo moje! Ale něco jiného musí! Něco jiného! Dobrá, tak
vítej, že kluci jsou darebáci a holky jsou holky, prostě. Kamale, ty jsi nedokázal tím, že jsi ale kluk, musíš prostě jo. říct to, co se stalo, prostě, to, co pravdivé. Říkal jsem, že jsem darebáci, tak nemá to. Lidi, wow, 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 lidi. Víš, že na tom sedíš obráceně. Ty na tom sedíš obráceně. Kam a teď, jak slezeš dolů, by mě zajímalo. Tak jo, Jirka ještě něco vytahuje, nějaký mobil má svůj. Tak Jirko, roztoč si to. Moment, lidi, jenom vám něco pustím u toho. Kde to bylo? Lidi, kde to bylo? Moment. Kaš na to. Ne, já se na to... Vydržte lidi chvíli, já si tu pustím hudbu a přestaňte. Tak jo lidi. Tak jdeme na to, Jirko, roztoč si to. To by stačilo. Lup. Tak uvidíme. Stípane, kamo. Kamo, pojď na to. Jeboj. Jeboj. Najdi si, kamo. Jaké štěku, kamo. Jirko, musíš se najít kamoše, ale já to rozhodně nejsem, že? To víš 100%, tak se najdi kamoše. To mi fakt zjistí. Já vím, že se směš. Já nevím, ne, není co. Já nevím, co máš, já možná vím, co můžeš mít za kamuše. I kam to jdeš, počkej. A co když to nesplním, tu challenge? Tak musí, tak nevím, tak plníš trest. Tak co, nesplníš tu challenge, nebo jo? Ty vogo. Přijde lidi. Hodil se to! Cože? No tak dobře no. Tak jo lidi, já se jdu roztočit, jdem na to! Najdi si, kámoše, najdi si! Ne. Ukáž? Tak to jsem už měl, tak jdem na to, jdem znovu. Já jsem měl, jestli žena nebo muž, tak jdem na to, jdem. Ještě jsme nějaké neměli, pokud si říkal, že jsme ještě něco měli, tak neměli. Nejbarva, to už jsi taky měl. A co jsou ty tři prosím, tečky? Prosím! Yes? Ne! Ale to už jsi měl. Já mi také musím znova ještě, musím. Promiňte, že zdruhuju. Kamo, ale víš, že když ještě potřetíš, tak mě zase trefí tamto. Kamo, mě to furt ostřeluje, tak si není. Ale stěj se! Ne! Najdi si... Jo! Děkuji, když to dáváte ty lajky. Do prčic. Tak naváme kameru a my si najít kamuše. No, nevzajít kamuše. Ty fakt vybere... To je takový... To... Víš, že tam má břicho. Tak jde, tak jde. Kamaráde, svezeš mě, že jo? Komu já na to vylezu jednoduše? Podrž mi kameru. Já na to vylezu, no. Už jsem se našel kamoš, ale uděláme scénu od Jirky. Tak pojď, kamo. No. Pojď, kamo. Druhou stranou. Já už se rozvezla bota. Ne, tak tam asi nevlezu. Kašli na to prostě. Tak ne, Jirka to, už jde, Jirka. Jirka už jde naposled, a jdem na to. Tak jo, Jirku, jdeš na to, roztoči ruletu. Já chci ty tři tečky, mě zajímá, co to je. Co chceš, abych měla? Já chci něco, abych měla něco zajímavého. Řekni pravdu, Rusa. Jo. Ne! Jo. Dobrý. Cože, ty nemáš nic, ty nic nemusíš plnit. Oh, yeah. Tak Jirko. Tak jdem se rozloučit. Jsme na konci videa, tak Jirko, říkej svoje pojmy o tomto videu. Co si myslíš o tom videu? No, mně se to jako lidi líbilo, protože já jsem Nakonec ty tři tečky, to bylo nejlepší, ne? Kašlu na všecko, ani se nemusím plnit, ani z Aurašiho vyráču. Čus!